Za nami napokon nervy drásajúca veľká cena Azerbajdžanu a navonok možno s trochu prekvapujúcim víťazom Oscarom Piastrim. Bol dnes Austrálčan taký geniálny, alebo to Ferrari s Leclercom nejako prepočítali, podcenili? No už na tú první otázku by sa dalo říct úplne jednoduše. Áno, byl geniálny, byl prosto fantastický a neudial jedinou chybu. Prostě párkrát sa tam sice o tú zeď otřel, ale nebyl sám, pokračoval dál. Skvělá práce. Prostě naprosto skvělá práce, jak kdyby ve Formule 1 závodil 10 let. Dokázal zvládnout ten stres, tlak, ten obrovský tlak, který na něj vyvíjel se zadu Charles Leclerca. A nakonec to dovezl relativně v pohodě až domů a na prvním místě, protože už ty poslední kola samozřejmě nebýt velký nehody, ale i ty poslední kola zvládal tak bravurně, že v podstatě utrhnul ty bojující piloty za ním a dojel by si pro to vítězství. No, pojďme se pozrieť ještě a rozmeniť ten jeho skvelý výkon na drobné. Poďme velebiť Oscara Piastriho, pretože udržať dve tretiny závodu za sebou samotného Leclerca nie je maličkosť. Ak máme pripravený ten predbiehací manéver, ako sa neskôr ukázalo, 20. kolo rozhodlo a u nás na Slovensku existuje také klišé, že nachytal ho na hruškách samotného Leclerca. Úplne presne tak, on sám Piastri říká, ale ja som tušil, že to bude 50-50, buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale věděl, že v rámci toho stintu on to musí zkusit brzo. Protože když bude vyčkávat, tak už ta šance se nemusí povést, už to Leclerc začne tušit, už bude vědět, co se na něj chystá, takže to tam poslal a sám Leclerc to říkal. Za prvé, já jsem nečekal, že tu brzdu povolíš, že to tam pustíš, a za druhé jsem si říkal, OK, tak jeď, já si tě potom vlastně předjedu zpátky. A ani jedno z toho už se vlastně Leclercovi neodhadl to tak, jak si prostě myslel. Oscar Piastri ho prostě nachytal, fantasticky dal ten manévr, ten bych si pustil klidně tisíckrát za sebou, to je úplná fantazie, že se tam dokázal poskládat před tu bariéru. Leclerc to hned zkoušel zpátky, ale to byl možná ten moment, kde mohl být důraznější. Jenomže on říká, prostě jsem si říkal, fajn, tak jeď a on se mi ten závod vrátí zpátky. A to už se nestalo. A Leclerc taky mu potom vlastně v té dojezdové místnosti před pódiem přiznával, já jsem si tak 10 kol říkal, že to DRS-ko ti bude stačit, že to vyjde a fakt jsem se bál, no ale nestalo se. Günther Steiner to povedal Piastrimu, že počkej, ale ty tu jazdíš 1,5 sezóny. Mne osobně ten výkon připomínal například Maxa Verstappena, Španělsko 2016, jako udržal Raikkonena a dalších prostě strelcov za sebou, Leclerca v Monze, jako udržal Lewisa Hamiltona. Toto jsou ty výkony, které formují budoucích šampionů. A nezabudajme na to, vybuchuje hlava zo mňa. Máme pripravené tabulky oboch šampionátov, pretože bodovo sa to premiešalo. Samozrejme čakáme, či náhodou tam nebude nejaká dohra vo vyšetrovaní komisárov v dojazdovom kole. Už sme to videli tu priamo na live feede, že Verstappen naozaj predbehol niekoho v dojazdovom kole. Asi z toho drakonický trest veľmi nebude. Ale poďme na šampionát, pretože Lando Norris skončil pred Verstappenom plus najrýchlejšie kolo, takže stiahol 4 bodíky z náskoku. Po štarte z 15. priečky asi Lando nemôže byť nespokojný. Mají mezi sebou 59 bodů, stále se to nebezpečně stenčuje. A co je podstatné, vlastně i díky té havárii Sainze a Pereze, jak oni se posunuli nahoru, tak tam se ty nůžky mezi jednotlivými pozicemi znovu více rozevírají. Takže Norris na tom vlastně ještě dokázal vydělat, byť se oba posunuli směrem dopředu. Ale určitě, on věděl, že vstupuje do závodu, ve kterém bude komplikované předjíždět. Jasně, v těch prvních kolech vůči těm pomalejším monopostům to bylo relativně snadné, ale pak ten progres dovnitř do té první desítky byl špatný. Fantasticky nakonec užitkovali tu obrácenou strategii, nezalekli se toho, že opadlo to tempo, vydrželi a dokázali se nakonec dostat i před Maxe Verstappena díky tomu, že Lando byl schopen na konci nasadit tu čerstvou střední gumu, stáhl kompletně celou ztrátu de facto jednoho pitstopu a vybojoval si to místo přímo na závodní trati. Takže ve finále, pokud to máme brát jako limitaci škod, tak z pohledu Lando Norrise moc pěkně provedené. Bratia a sestry, ak by ste mi po 7. veľkej cene a absolútnej dominancii Maxa Verstappena povedali, že po Azerbajdžane budeme mať nového lídra pohára konštruktérov, že tým McLaren predbehne Red Bull Racing, tak asi by ste ma obvinili, že beriem nejaké lisohlávky alebo čo, ale nakoniec sa to udialo oveľa možno aj skôr, ako sme čakali. Dnes Red Bull snažil sa minimalizovať škody, ale aj vďaka tej kolízii, ku ktorej sa dostaneme, prišiel o cenné body. Z toho, čo si aj ty navnímal v pedoku,
ako vnímaš aktuálnu situáciu, pretože zachytili sme hlasy, že v Red Bulle makajú. Red Bulle rozhodne nespia. Oni musí, samozřejmě jde o to, že ve chvíli, kdy děláte změny konkrétně v tom engineering týmu, to znamená lidi, kteří to auto vyvíjejí a vlastně nejvyšší šéf celého toho technického oddělení, Adrian Newey, už u vás nepracuje, i když by teda oficiálně ještě měl, jenomže už vlastně nepracuje, tak je to samozřejmě dost jako složitý najednou prostě ty pozice narychlo nahradit, změnit a je to spíš o tom, že oni samozřejmě nespí, vyvíjejí dál, snaží se vyvíjet dál, jenomže aby si to všechno sedlo, abyste pochopili přesně tak, jak to bylo a teď dělali ty další drobné kručky, je tam nějaký zpoždění, ale to zpoždění je v tuhle chvíli stojí strašný moc. No, ono to ani není moc času vlastně, ono to je jenom trošičku, ale najednou díky tomu, jak je to všechno brutálně vyrovnaný, tak prostě je to brutálně znát. Mali by sme mať pripravený rozhovor s Landom Norrisom, ktorý sa dokázal napokon fantasticky rehabilitovať v dnešnej veľkej cene. Pripomínam štartovaciu pozíciu číslo 15. Aké boli jeho pocity, to už by nám mal prezradiť v rozhovore s kolegom Radkom Mazalom. It was a mixture of both things. It was some good overtakes, but also good strategy, good first lap. Good management from the tires, you know. The end of the first stint on the hard tires was extremely strong. I think the quickest on the track at the time on some very old tires. So a lot of good things this race. And I don't think any of us expected to finish fourth, of course. I wouldn't have finished fourth if there wasn't a crash. But I think we definitely were not expecting a fourth. And to end up with a first and a fourth, I think was way better than we could have hoped for. To už je úplně jiný Lando Norris než včera po kvalifikaci, ta emoce, a trošku se i rozpovídal. Lando Norris říká, hele, vlastně to byl fajn závod, fajn mix všeho. Zapředjížděl jsem si, pak jsme taky museli samozřejmě zvládat pneumatiky, jeli jsme obrácenou strategii, trošku nějaké nervy s tím, jestli to ty gumy vydrží nebo nevydrží, ale vlastně jsme to zvládli, z čehož mám docela radost. A bylo to hezké odpoledne a být odměněn čtvrtým místem je fajn, jasně. Nebyl bych čtvrtý, nebýt té kolize v předposledním kole, ale to je samozřejmě něco, co se prostě v motorsportu děje, takže to vezmeme. A ve finále, když se to všechno zkombinuje, tak čtvrté místo je moc pěkný výsledek. Dámy a páni priatelia, hororový moment z predposledného kola. Poďme sa na to pozrieť. Dát víc prostoru, tohle není ani závodní incident, tohle je vlastně nedůslednost, nebo spíš situace taková, kde v podstatě mám pocit, že si prostě nebyli dostatečně obezřetní oba dva piloti, navíc tady proti šílenému sluníčku, to slunce opravdu žlízko, pálí vám do očí, teď to právě je vidět. A vy vlastně pořádně nevidíte, do toho koukáte na ten volant, říkáte si, co tam je za údaje, snažíte se být nachystaní na konec kola, abyste mohli útočit na rovince v dalším vlastně nájezdu do dalšího kola. To jsou ty vlastně situace, které tam najednou jsou všechny společně a bohužel se to sešlo tak špatně, že jsem zvědavý vlastně na ty onboardy, na takový ty lepší opakovačky, podívat se na to víc do hloubky, proč se to stalo, ale popravdě mám pocit, že tam asi toho viníka úplně nenajdeme a řekneme si, že to jsou oba, no jak to říct, čulpasové, že si nedali dostatek prostoru. Čulpasové. Čeko Pérez okamžitě nadával vo vysílačke, vyskočil z monopostu a viděli jsme už jeden onboard, ako tam Sainzovi něco rozprával, určitě po španělsky radšej. Musíme si počkať na kvalitnejšie zábery aj na pohľad obidvoch pilotov. Uvidíme, či sa bude trestať, alebo či to bude racing incident. Pravdepodobne trojnásobná škoda pre Pereza, jednak cenné body pre tým, ale Pérez ožil tento víkend zrazu v Baku a napokon Marha nic z toho. No, úplně vyměněný, neuvěřitelná záležitost. Prostě Baku mu z nějakého důvodu magicky sedí, jak říkal Christian Horner. Kdyby kalendář měl 24x Baku, tak Pereze bude těžké porazit. Logicky samozřejmě nemá a jsme za to i trošku rádi, ale Checo Pérez zajel fantasticky, tak snad to je ten jeho obrat. Strašně moc by ho potřeboval, protože už se musí vzedmout konec konců z té top osmičky. On je tím jediným, kdo letos ještě nemá vítězství. Otázka je, jestli to v Singapuru bude návrat do mizérie takhle. Zase je to městská trať, která mu taky historicky šla. Tam by mohl navázat rovnou za týden, ale pořád je to prostě jedna vlaštovka
nedělejme z ní ještě stále velké já. A poďme si dať ešte jeden krásny predbiehací manéver, pretože Verstappen predbiehaný často nie je a Georgeovi Russellovi sa to podarilo v 34. kole a napokon bol to George Russell, ktorý opäť potvrdil ten svoj už patentovaný hyena štýl a opäť nemyslíme to negatívne, pretože on má vynikajúce tempo. Na samozřejmě obmedzení Mercedesu. Takhle bych to pojmenoval, protože to, jak se brutálně trápil Lewis Hamilton, tak to je až zvláštní. Já jsem zvědavý na to vyjádření, jestli tam opravdu nadále byl nějaký problém s tím zadním zavěšením. Vlastně to byl jeden z hlavních důvodů, proč Hamilton musel startovat z boxu. No ale Russell, pěkný, on prostě samozřejmě je trochu pomalejší. Já jsem čekal, že bude rychlejší. Nakonec úplně neukázali tu rychlost, kterou ukazovali v trénincích. Trošku je to zpomalilo. No ale jede. Je prostě připravený sbírat ty body. No a když přijde ta příležitost, je ve správnou dobu na správném místě. Pojďme teraz rozdělovat další velké pochvály, speciálně pro mladíkov Franco Colapinto, který prostě zaskočil na místo vyhodeného Logana Sargeanta už včera. Výborná kvalifikácia. Potom, čo havaroval v tréninku, pomohol doručiť dvojnásobné body a veľmi cenné body pre Team Williams. A Oliver Mann, to je bilancia, čo? Dve veľké ceny. Šup a dvakrát na vodoch. Fantastický svěží vítr. My jsme to dneska komentovali, když se tam kluci potkali na trati na začátku roku, kdy spolu závodili ve Formuli 2, vůbec by asi nečekali, že je něco takového taky čeká, ale to je ono, svěží vítr, protože Colapinto, ona vlastně i pro samotného Albona to bude vzpruha. Najednou tam má de facto kamaráda, kolegu, který s ním jede stejnou úroveň, takže oni se můžou za prvé hecovat k lepším výkonům, za druhé si prostě vzájemně vývojově pomáhat. Tohle Williamsu už může sedět. Jasně, jednou to auto rozbil, to se asi čekalo, ale hned se z toho oklepal. Na tak těžké trati, jako je Baku, podal fantastický výkon. Navíc on v Baku, připomeňme, ještě nikdy nejezdil. Oli Bearman, ten tady loni vyhrál oba závody Formule 2 ve Ferrari v Gidě zajel famózně a dneska si taky dovolil, spolupracoval taky s Nikem Hülkenbergem, další v celku dospělý výkon, no a ty body, to je každopádně zasloužená odměna, jen tak dál, kluci. A Oli Bearman v mixzóně při našem mikrofoně. Saudi in my driving and I feel really confident. Just, yeah, it's a bit of a different dynamic in this circuit, a bit more saving needed and I didn't, I was just too cautious in the first stint and, you know, I was too slow, so they had to swap me. So I should have just driven faster. I don't know why I didn't do that. A to byl Oli Bearman, který si rozhodně užil tenhle závod, říká trošku jiná dynamika. Zlepšuju se jako jezdec, když to porovnám s tím, jak jsem jel na začátku sezóny za Ferrari v Gidě, a tam už to bylo hodně dobré. Tak říká, jediné, co asi jako mi dneska chybělo, tak ten první stint jsem přeci jenom jel trošku moc pomalu, takže tým mě prostě potřeboval prohodit s Hülkenbergem, abych nekazil týmovou strategii, ale jinak jsem se svým závodem spokojený. Čaká nás další explozia talentu, přichází další vlna. A zároveň neopomínajme starých mazákov Alonza, sice dnes neviditelný, ale na vysoké priečke. Lewis Hamilton sice sa vytrápil, ale aspoň po štarte z pitlane zabodoval. Myslím si, že budúcnosť F1 je veľmi svetlá. Určitě ano. Tam je zajímavý to, jak vlastně se ta generační obměna teďka, která nám už začala, už nějaký ten pátek přece, no myslím si, že to přesně odšpuntovali Max Verstappen, Carlos Sainz, Charles Leclerc, tahle ta garda, tak právě ona dobíhá. Je tam několik těch matadorů, přesně v čele s Nikem Hülkenbergem a potenciálně že jo, Kevinem Magnusenem, který uvidíme, jestli dojede nakonec celou sezonu, asi by měl, ale ty výkony, které předvádí Oli Bearman, tak jsou opravdu dobrý. Přesně Franco Colapinto, bohužel pro něho teda on nemá smlouvu na příští sezonu, ale tuhle tu dokrouží, uvidíme, co se nakonec změní, protože máme tam ještě jedno volné místo a právě dochází k tý obměněm. Potom tam jsou v podstatě jenom ty dva takový staroušové, ale sakra rychlí staroušové, Hamilton s Alonzem a tam neočekám, že by byl nějaký velký zvrat, oni prostě pojedou bomby, snad to jsou nesmrtelný, oni jedou opravdu velmi dobře a budou táhnout ty svý týmy dopředu, protože Hamilton bude mít novou motivaci. A pojďme na sociální sítě, pojďme na Instagram Nova Sportu, protože Lewis Hamilton překonal další neuvěřitelný milník v Baku. Už odkružil celkovo viac jako 100 000 kilometrů. A pýtali jsme se vás, kdo bude další. 37% si myslí, že nikto.
51%, že tých pilotov bude oveľa viac a Russell pôjde v jeho stopách. Si myslelo 12%. Inflácia kalendára veľkých cien. Inak veľmi by ma zaujímalo, či sa aj také šprinty rátajú do tejto štatistiky. Ale Lewis Hamilton asi už myslov je predsa len v tom Ferrari. Hoci Mercedes chvíľu ide, chvíľu nejde, ale to pódium rozhodne poteší. No, myslím si, že pořád ještě se toho v Mercedesu teď děje tolik a oni přeskakují z jedné verze updateů nebo třeba podlahy zpátky na novou, zpátky na starou a tak dále, takže toho, co vnímat a čím se zabývat a co pořád tak jako mentálně aspoň do toho konce sezóny pořád nějak strukturovat a tlačit dopředu, tak je dost, takže Hamilton určitě ještě v tom týmu přítomný je, ale už jsme se bavili například i v nedávné minulosti o tom, že prostě některé briefingy už končí tak, že dobře, Lewisi, teď už jde za dveře, teď už pokračuje pouze ta placená verze obsahu a ty už jdeš příští rok jinam, takže pardon, tohle už poslouchat nebudeš. No a máme tu v našej volně šíritelné verzi aj rozhovor priamo so 17-násobným šampiónom. I'm going to just try to avoid any negativity. I think it wasn't great and it's good to see you standing. It's good to see you standing. But yeah, just one of those days. I think what was really great was seeing the rookies, the youngsters coming in and driving so well today. Tak vlastně teď asi vrátím zpět to, co jsem řekl, jak ty jsi říkal, že Hamilton už je myšlenkami jinde trošku byl, protože říká, no, chtěl bych nesklouznout do nějaké negativity. Dneska to nebylo dobré. A pak se ptal reportérky, jak se má, asi včera na tom nebylo nejlépe, nevím, říká, tak je fajn, že stojíš na nohou a říká, a je vlastně fajn vidět přicházet nové talenty, takhle to asi zhodnotím. Chystáme rozhovor s Carlosem Sainzem, ale ještě předtím budeme pokračovat v rychlém sledě. Z Baku na budoucí víkend se přesuneme do Singapuru a myslím si, že můžeme si dovolit odhadovat ty síly, protože veľa upgradeů nepríde, ani typologicky jsou to asi celkom podobné tratě. No, samozřejmě ještě Singapur bude o trošičku teplejší a víc vlastně s větší vlhkostí, to znamená, že to může sehrát určitou roli v rámci zahřívání pneumatik, ale na druhou stranu papírově přesně to rozložení těch sil by se nám nemělo úplně změnit, protože z pohledu toho tvaru té tratě a typologie těch zatáček je to relativně podobný, takže dá se očekávat, že právě by to měl být souboj mezi McLarenem a Ferrari. To, co ale bude realita, je samozřejmě otázka a možná něco málo nám naznačí už páteční tréninky. Breaking news. Máme připravený rozhovor s Carlosem Sainzem. Yeah, I don't understand the incident very well because I was very strong out there today. I was coming back. I think I was on for a P2 today after a very strong final stint. Unfortunately, exiting turn 2, I did my normal racing line. Obviously, I had Checo on my left, but he had plenty of space to the left. Normally, exit after two, you drift a bit towards the left, middle of the track. Like every other lap, Charles did it in front of me, and I don't know what Checo did that we touched. Was any protest to FIA? We're just going to have a look and with the stewards and see. Thank you. Tak zatím to Sainz úplně tolik nehodnotil, říká vlastně pořádně ještě nerozumím tomu, co se tam stalo v tom závěru. Je to velká škoda, protože já jsem reálně mířil na druhé místo. Na výjezdu ze druhé zatáčky jsem jel svoji normální stopu, jako v každém kole předtím. A vlastně na té rovince vy trošku to stáčíte od té zdi malinko doleva přes prostředek, abyste se narovnali pak do té trojky. Nevím, co tam Čeko dělal, ale prostě jsme se srazili. Je to velká škoda. A samozřejmě přišla tam ještě následná otázka, jestli se to bude řešit, nebo jestli nějaký verdikt od FIA. On říká, ne, samozřejmě tam teprve míříme, musíme se prostě ještě jednou podívat na záznamy a tu situaci zhodnotit. No a my jsme tu už s Pepom gulali očami, určitě jste si to všimli, protože Helmut Marko dostal po velké ceně otázku, že či Red Bull odpísal pohár konstruktérov. A skúsený pán doktor Helmut Marko, šéf pre motorsport Red Bullu, povedal, že ak mám byť úprimný, áno. To by sme nečakali, pritom ale doplnil, že stále robíme na vylepšeniak a v Austine, ktorý pôjde po podzimnej jesenej prestávke po Singapure, že očakávajú zrýchlenie. Ale aj tak je to pomerne celkom
celkom úprimné vyhlásenie. Tak dôležité je, že neodepsali ešte ten šampionát jezdců, že? Ale uvidíme, co všechno vlastne tá budúcnosť prinese. Prepač, mrzí ma to, ale jeden z našich fanúšikov na sociálnych sieťach Výborný. Dal úplne dokonalý komentár k celej situácii. Pavle, poprosím ťa. Říká, ten Max se k tomu titulu snad ešte doplazí. Ale na to sa história nebude pýtať. Ale úplne trefný. Nikto nič negarantuje. 7 veľkých cien stále do konca. Pred štartom ale veľkej ceny Azerbajdžanu naša kolegyňa Karolína odchytila Ralfa Schumachera a bola by naozaj veľká škoda, keby sme tento rozhovor neodvysielali. Nech sa páči. Hello Ralf, thank you for being here with us. So, how do you find this season? It's really exciting, so many race winners. Oh yeah, it's great this season to see how many teams go up and down and all the problems. I mean, Red Bull started so strong, now they're weak, McLaren really great, now Lando in the back, Mercedes had to change engines, so we see a lot, and I'm looking forward to this exciting race, because first of all, the drivers have to keep the car on track, and second, they're able to overtake here in Baku, so it's going to be a great race. And one prediction, who will be the winner at the end of the season, not today? Well, I think at the end of the season, Max is very lucky still, you know, like today the car is quite weak, but they seem to be stronger here, so in the moment I would still think in the Drivers' Championship will be Max, but team championship should be McLaren. Tak i Ralf Schumacher si užívá tu letošní sezonu, říká, je fantastické, jak je to na houpačce, nahoru, dolů. McLaren je velmi silný teď, ale zase Ferrari zabralo v Baku tohle trať, kde se dá předjíždět, takže tady určitě uvidíme fantastický závod. No a jeho tip na mistrovský titul, on povídá, hele, Max má pořád vlastně dost štěstí, takže kdybych já si měl vsadit, tak by to pořád bylo na Maxe. A další čas rozhovoru. Sme si odložili do štúdia na Singapur. Tu sú naše vysielacie časy. Bude to night race, to znamená, že večerný závod, epická scenéria v tomto nádhernom mestskom štáte. Samozrejme trošku iné podmienky, ale poďme pomaličky aj bilancovať, pretože opäť veľká vďaka celému nášmu týmu Nova Sportu, Tech Talk, Track Talk, rozhovor so Jacques Villeneuvem a predsa opäť spoznávanie novej destinácie. Pepa, veličenstvo, tvoje záverečné urbi et orbi. No tak já jsem rád, že máme za sebou takhle skvělý závod a my máme za sebou tady víkend v Baku, kde se přesuneme teda zpátky do Prahy, kde už teda v Singapuru nebudeme, budeme komentovat z Prahy a na to se těším strašně moc, protože myslím si, že vlastně ono to je po každý stejný už posledních 5 závodů, což je velmi dobrý, že se těšíme na ten další závod a nikdo s jistotou neví, kdo vlastně bude tím vítězem. Ani dnes se celkom nenaplnili ty papírové předpoklady. O to větší napětí v nepredvídatelné sezóně. Pozvánka úplně dokonala. Vidíme a počujeme se opět o týždeň. Všetko dobré. Želá Števo Ajzele, Jozef Král, Pavel Fabry, Karolina Radek, celý náš tým. Majte sa krásne a všetko dobré želáme. Ahojte. Mějte se fajn. Mějte se krásne.